Ahoj děti, jsme na straně 37, nadepsané C12 a pokračujeme druhým cvičením, ve kterém si nejdříve přečteme společně, je to trošku další, zadání. Připrav si do sešitu nebo na papír několik bodů a popiš je podle obrázku. Pak spoj podle pravítka bod A s bodem B, spoj bod C s bodem D a spoj bod M s bodem N. Tak je to už trošku náročnější úkol, takže nejdříve si máte tyto body připravit do sešitu nebo na papír. Takže máte sešit na geometrii tam si vyznačíte body A, C, B, M, D, N. No a kdo to nebude rýsovat do sešitu a bude to rýsovat sem do čtvrtého dílu Matýskovy matematiky, tak má ušetřenou práci a může pokračovat druhou částí, pak spoj podle pravítka, takže to bude chtět pravítko, už jsem si ho sem dal, já si ho trošku zkrátím podle pravítka bod A s bodem B. Takže bod A je tady, bod B je tady. Takže je mám spojit. Tak, co spojuju? Ty písmena ne. Středy těch křížků. Takže tady dám tak, abych měl ve středu toho křížku. Tak snad jsem to propojil. Beru tušku. A bod A propojuji s bodem B. No, tady jsem mohl být trošku přesnější. Co dál? Bod C s bodem D. Kde jsou? Tady. Takže zase bod C, ten prostředek, ten střed s bodem D. Tak, budu přesnější než předtím? Uvidíme. Jo. Tohle už vypadá dobře. A potom nakonec bod M s bodem N. Tak, bod M s bodem N. Tak, a máme to propojit, spojit. Bod M s bodem N. Výborně. Tak, podívám se na řešení. Zase je to nějaké veliké, ale jo, máme to. Taky tak. No a kdo rýsujete do toho sešitu? Takže vy si můžete připravit nejdříve body, tak ještě další body připravím, třeba bod K, a budu ho chtět spojit s bodem L, takže kříže, který je pojmenovaný, to je bod. No a teďka to budu propojovat tak, tak a hezky takhle. Výborně. No a takhle to rýsujete. No ale trošku přesněji. Vy. No tak si do práce a rýsujte body, které budete spojovat.